jsem trošku jakoby odbočil od toho vyučování o Duchu svatém. Já už jsem zjistil, že o Duchu svatém vyučujeme někdy od října, nebo od kdy. A že já jsem myslel, že to bude tak na dvě, tři lekce. Takže se nám to trošku natahuje. Ale doufám, že z toho něco máte. Je to tak? Máte z toho něco? Pamatujete si z toho něco? Protože pamatuj si, já to tady neříkám kvůli tomu, abych, jako já z toho měl nějaký dobrý pocit, že vy řeknete, hele, já si pamatuju tohle nebo tohle. Víte, já vždycky jednou za půl roku chodím na takovou preventivní prohlídku na rozbor krve a k jedné lékařce a teďka jsem byl v pondělí, ona říká, vy máte všechny tyhle ty úplně ukázkové, mi říká, jo? A já jsem jí říkal, já jsem vám chtěl udělat radost. Ona říká, ale mě nemusíte dělat radost, to dělejte sobě radost, vy to děláte kvůli sobě. Já jsem si říkal, tyjo, kdyby křesťané měli aspoň tolik rozumu, co tahle ta patrně nevěřící doktorka. Jo, vy to neděláte kvůli mně. Vy to dokonce neděláte ani kvůli Bohu, víte to? Teďka si říkáte, teďka jsou šokovaní. Já ti říkám, a děláš, co děláš, Bůh bude pořád na trůnu všech trůnů ve slávě, ti starci tam pořád budou házet svoje koruny, andělé pořád budou volat svatý, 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 Hospodin všemocný zástupu a tak dále. Je to tak? Na co to bude mít vliv? Na tebe, na tvůj život. Zbožnost bude mít život, vliv na tvůj život, jak nynější, tak ten budoucí. Pamatuj si, že Ježíš řekl, že to slovo, které k nám mluvil, nás bude soudit v poslední den, víte to? Budou dva soudy, bude velký soud Bílého trůnu pro nevěřící a pak bude soud na stolice Kristova pro věřící. A Bible říká, to slovo, který jsi slyšel, to tě bude soudit, co jsi s ním udělal. A víte, že ten rozsudek, víte, pod nás už nečeká rozsudek, prostě život nebo smrt, sláva nebo zatracení. My už jsme Boží děti, ale víš, že existují odměny, které budou na věčnost. A víš, že už ten rozsudek, všechny ty soudy budou jenom jedno. Tam nebude žádný odvolací řízení, žádná změna. To znamená, ty teď, co teď děláš, jak teď zacházíš s tím Božím slovem, rozhoduješ o celé své věčnosti. Víš to? Bible říká, že samozřejmě rozhoduješ o svým pozemském životě, protože Boží slovo nám říká, že zbožnost je užitečná jak pro tento život, tak pro ten budoucí. Amen. Proto apoštol Pavel píše Timoteovi a říká mu, buď vykrmen slovy víry. Jo, vykrmen, to znamená, měl bys být schopen citovat prostě pasáže z písma, měl by být schopen, když přijde útok, když přijde ďábel, okamžitě citovat věci. Všimněte si, když přišel ďábel za Ježíšem, Ježíš okamžitě věděl, co mu má říct. Jo? To tam muselo být. Jo? Duch svatý ti může připomenout jenom to, co už tam je. Nemyslíš si, že ti dá Boží slovo, který nikdy nečet. Jo? Jenom upadeš do zmatku. Takže to je velmi důležitý. Jo? Velmi důležitý být vykrmený Božím slovem. Jo? Víte, velmi snadno se pozná, čím jsou lidé vykrmení. Víte to? Jak to asi se pozná? Co myslíte? Ale to, co mluví. Přesně tak. Jo? A já nikdy tady stojím takhle po církvi a poslouchám. Víte to? Jenom poslouchám. A není to úplně vždycky potěšující. A já neříkám, jako, že člověk musí permanentně být v nějakých duchovních věcech, jo? Ale měl by to být aspoň někdy. Jo? Aspoň někdy by měl žít v tom prostě a být nadšenej prostě a přetíkat z něho Boží slovo. Protože Boží slovo říká, že čím srdce přetéká, to ústa hovoří. Jo? Když se budeš pořád starat o politiku, budeš pořád mluvit o politice, je to tak? Když budeš pořád starat o sport, budeš kdo vyhrál, kdo prohrál, toho ten kouč zase, jako jo. Neříkám, že cokoliv z toho jako musí být nutně špatný, ale pokud žiješ jenom tím, něco není v pořádku. Jo. Jestliže tvoje srdce přetíká jenom věcma, já poznám, co si tam zasel, já poznám a každý pozná, co já, že to poznám, ale Bůh to pozná, Bůh to vidí. Jo. Je poznat, samozřejmě to úplně stejný platí i o mně. No, já vidím, jak mě se něčím zabývám, mě na něco se soustředím, něco čtu, něco studuju, pak ty věci začnou ze mě prostě vycházet. Je to tak?
A takže takhle máme být vykrmení Božím slovem, že jo. V první řadě by v nás mělo přebývat Boží slovo. Pojďme do Koloským 3:16. Takže Koloským 3:16. A to je napsáno, ať ve vás bohatě přebývá Kristovo slovo ve vší moudrosti. Vyučujte ve vší moudrosti, já si akorát založím tam jiný slovo. Vyučujte a napomíte jedni druhé žalmy, chvalospěvy a duchovními písněmi. S vděčností zpívejte svým srdcem Pánu. Všimněte si, jak má v nás přebývat Kristovo slovo? Bohatě. Bohatě. To znamená, ty máš být naplněný, vykrmený, Božím slovem má v tobě přebývat. A když přijde jakákoliv situace, Duch svatý, když tam to Boží slovo je, začne prostě ty verše prostě vybavovat jeden za druhým, víš to? Začnou přicházet. Jo? Takhle. Ale k tomu musíš prostě mít v sobě Boží slovo, proto apoštol Pavel říká Timoteovi, světské a babské báje pak odmítej. Protože já jsem si všiml, pokud křesťané v sobě nemají Boží slovo, tak přijímají různé báje. To slyšeli na internetu, co ten řekl, jsem četl, takové paní, jo, to bylo. A jsou to bláboli, jo. Tak to zahoď a čti Boží slovo, prosím. Spousta věcí, to, že se něco zajímavě dobře se to prodává, lidi to píšou, ono je to lepší, než chodit na tři směny do továrny, napsat nějakou knihu, která se dobře prodává, ale to ještě neznamená, že to je pravda. Rozumíte? Když něco čteš, ty dobré věci od lidí víry, od lidí, kteří mají jasné vyučování, jasné učení, který zcela souhlasí s Božím slovem. Amen? A odhoď prostě světské a babské báje a prostě různý zajímavý příběhy. Já jsem četl o paní a to byla v pekle. No tak co, ale co ti to dá? Jo? Musíš číst Boží slovo. Musíš prostě znát pravdy. Chápeš to? Jako rozděluši to, co je důležité, co opravdu udělá průlom ve tvém životě. A to udělá písmo, to udělá slovo. Prostě Boží slovo nám vlastně říká, poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. To se neznamená jenom spásu, to znamená každou oblast tvýho života. Nemáš svobodu v duši, pravda tě osvobodí. Nemáš svobodu v těle, pravda tě osvobodí. Nemáš svobodu ve financích, pravda tě osvobodí. Chápeš? To je jediný možnost, se nedá nějak obejít. Lidi jsou někdy naštvaní, když jim říkám Boží slovo. Ale ona není jiná cesta. Fakt, naprosto jistě. A takže takhle přesně to je. Jo, takže to není kvůli tomu, že jako já vám tady chci dávat nějaký nesplnitelný úkol, to je kvůli vám. Jo, to není kvůli mně. Víte, já můžu být jako Jeremiáš, jo, říkat, o Pane, já jim předávám tvoje slovo, ani ho neposlouchají, jo. Ale to byl podklad pro Boží soud, to slovo, který jim nepředal, víte to? Oni nemohli říct, my nevíme, my jsme neslyšeli. Jo, já nic, já muzikant. Jo? Písmo nám jasně ukazuje, Boží slovo nám jasně zjevuje, jak ty věci duchovní a v duchovním světě fungují. Boží slovo nám jasně říká, jak máme vykopit svůj čas tady v těch posledních časech, jak ho máme věnovat Pánu. A není to, že my něco ve skutečnosti obětujeme, no nám to připadá z začátku, že my něco obětujeme a ve skutečnosti něco získáváme. Amen. Protože Bůh má ten nejlepší návod pro tvůj život. Nikdy nemůžeš vymyslet lepší život, než má on pro tebe. Nemůžeš. Jo? A takže tohle je velmi důležitý. Já, víte, nelze na to dát dostatečný důraz. Jo? Já vždycky říkám, nelze dát dostatečný důraz na život modlitby a vztahu s Bohem a nelze dát dostatečný důraz na znalost Božího slova. Znalost Božího slova k tobě nepřijde jenom tak sama od sebe. To je prostě něco, co musíš dělat a v čem se musíš disciplinovat. Co musíš studovat a kde bude Duch svatý rozvíjet tvoje myšlení. Víte, co je dobrý, že já jsem si chtěl jednu věc, že jakmile začneš dělat Boží věci a začneš dělat tu duchovní službu Bohu, Bůh to použije pro tvoje materiální věci, materiální práci, věci, které děláš každodenně, víš to? Víte, já když jsem začal studovat Boží slovo, tak to ve mně rozvinulo prostě kritický, analytický myšlení. Protože když studuješ Boží slovo, tak zjistíš, že některým věcím nerozumíš a potřebuješ je vědět. Je to tak?
Tak studuješ dál a dál a prostě modlíš se a říkáš, pane, tak jak to je, já to potřebuju vědět. A trvá to někdy leta, jo, a prostě poznáváš a odkrýváš ty slupky a najednou ti to do sebe zapadá a prostě tvoje mysl se stává, prostě začíná analyzovat ty věci, stává se zdravě kritickou. To není nic špatného, jo, kritické uvažování. To znamená, že nespolkneš, kdo ti co řekne, ale že prostě srovnáváš ty věci se sebou navzájem, začneš vidět souvislosti v Božím slově, jo, když něčemu nerozumíš, anebo máš nějakou pochybnost, tak víš, že ji musíš odstranit, potřebuješ žít do Božího slova, modlíš se a Duch Svatý ti zjevuje další a další věci. A víte, já jsem najednou zjistil, že mi to hrozně pomáhá v práci. Jo, protože já, když jste takhle zvykli uvažovat a máte uvažovat nad lidskýma penězma, nad průměrným úrokem, výnosem do splatnosti, nad pravděpodobností, co se týče akciových trhů prostě a tak dále, tak najednou prostě začínáte vidět věci daleko víc komplexně, než je vidí ostatní. Jo, prostě vidíte to, jste zvyklí se dívat na celý obraz prostě a uvažovat ve souvislostech a ve věcech, které ty věci můžou ovlivnit. A víte, proto zbožnost je dobrá úplně pro všechno. Jo, prostě Bůh rozvine v tobě věci, které ty si ani nevěděl, k čemu všemu ti můžou být dobrý. A víte, tohle se stane, když studuješ Boží slovo, když se jim zabýváš, Duch Svatý prostě jde s tebou a on chce, aby šel do hloubky. A víte, někdo mi může říct, a ty znáš, Petře, docela slovo. Vůbec. Já znám slovo ještě na to, jak bych ho mohl znát, kdybych nebyl jinej, tak to je ještě úplně mělká úroveň. Víte to? Ale mezi slepým jednohoký krále. Ne, já si dělám legraci blbou. Ale je to tak, jo? Člověk musí být sebekritický v tom, že si musí uvědomit, asi my sami dobře víme, jak jsme nakládali se svým časem, je to tak? My sami dobře víme, jako jo, jak jsme mohli využít čas dobře, jak jsme využili špatně. Jo? Kde bychom mohli být, kdybychom opravdu poslouchali toho pána, který to s náma tak dobře myslí. Amen? Je to tak? A, takže tohle je důležitý. Jo? Víte, a Duch Svatý ti neustále zjevuje věci, které jsi předtím neviděl. Jo? A je to hrozně zajímavé. A v písma, který jsi znal, ti najednou osvítí tak, že se pro tebe stanou pravdou ve tvém životě. A víte, jsou také některé písma, které by pán zjevil a říkám, o bože, to je úžasný, jestliže tohle použiju, tak to nutně musí přinést prostě absolutní průlom. Já říkám, pane, já jsem to znal, ale já jsem to nikdy neviděl takhle plasticky. Já jsem nikdy neviděl ve svém srdci, já mu to ještě nebudu říkat, to je rozpracovaná záležitost, jo? Ale pán přinesl určitý věci, určitý slovo, který jsem znal roky, jo? Ale prostě najednou se mi tak rozsvítilo ohledně toho, že říkám, to je tak jasný, můj Bože, to je tak jasný, jo? A takže tohle je dobrodružství, jo? Takže pamatujte, slovo se musíš učit. Jo, to je něco, co jako nepřijde, to nestačí jenom, když ho slyšíš v církvi někde, je to, co musíš studovat, musíš být zvyklý, prostě si udělat denně čas a číst Boží slovo, jo, to je naprosto nezbytný, to je, jako si udělat čas na jídlo, víte to? Boží slovo nám říká, že člověk nebude živ jenom chlebem, ale každým slovem, který vychází z Božích úst. Lidé si možná řeknou, kéž bychom nemuseli jíst, to by nám zbylo času. Ale já vám říkám, když začneš jíst, tak časem v tom najdeš jakési potěšení. Je to tak? Časem se na to i těšíš, až se pořádně dobrýho něčeho najíš. Je to tak? A úplně stejný je to s Božím slovem. Ty začneš těšit na Boží slovo, ty se těšíš na to, co Duch Svatý všechno ti může říct. A protože on to začne oživovat a přichází život a síla do tvýho života, do tvýho nitra. A takže, ale to bylo jenom takový rozehřátí a už takhle, abychom končili, že? Každopádně, já se dneska chtěl jsem trošku vrátit k tomu vyučování o osobě Ducha Svatého. My už samozřejmě všichni víme, že Duch Svatý je osoba, že? A že to je parakletos. Co to znamená parakletos? Co to znamená parakletos? Ale to parakletos. Utěšitel. Učitel, rádce,
advokát, to všechno znamená jiné, to je, to si pletete, to je alos, parakletos. Parakletos je ten učitel, alos znamená ten jiný stejného druhu. Jo? A, takže stejného druhu jako Ježíš, že jo? Žije s náma, přišel k nám. A, je to osoba v našem životě, je to třetí osoba Trojice. A, já už jsem vám tady představoval s písem ze Skutků. A dívali jsme se, jak důležitý byl Duch Svatý pro prvotní církev, stejně tak je důležitá osoba Ducha Svatého dneska pro nás osobní život a pro církev. Protože bez Ducha Svatého tvůj křesťanský život bude prázdný a suchý. Jo? Jsou křesťani, kteří žijí bez vztahu s Bohem, ve vztahu a té přítomnosti Ducha Svatého, a to jsou prázdní, suší zákonníci. Jo? Protože Bible nám říká, že litera zabíjí, ale duch dává život, duch oživuje. Jo? To je přesně ono, to jsou úplně jiné věci. Jo? Já jsem vám říkal, že to je jako to semínko, které je někde v poušti, jednou za rok prší a to všechno rozkvete. Protože ten déšť prostě uvolnil ten potenciál těch semínek, které tam v tom prachu byly, oni se změnili v louku. Jo? Úplně stejný, když Duch Svatý přijde na Boží slovo ve tvým životě, tak ten život úplně rozkvete. Všechno začne kvíst, víš to? Všechno, co předtím bylo suchý, co všechno bylo prázdný, co bylo zákonický, co bylo těžký, najednou prostě bude plný života. Amen. Tohle přesně dělá Duch Svatý v našem životě. A my jsme si prošli celou tu knihu Skutků, dívali jsme se na všechny ty příležitosti, kdy Duch Svatý vedl ty lidi ve správný čas, na správný místo, aby se setkali se správnýma lidma. Jo, viděli jsme to tam, viděli jsme, že církev vůbec nemůže ani uvažovat, nemělo by ani napadnout, že bude dělat věci bez Ducha Svatého. Je to tak? Protože často církev se změnila v jakýsi institut třeba, jo, a manažerský ho řídí, řekněme, ten je chytrej, ten to bude dobře řídit, ty jsi taky chytrá, ty mi poradíš, jo. A namísto toho, aby církev očekávala vedení Ducha Svatého, my jsme se dívali, že když církev sloužila Pánu, tak je napsaný i řekl Duch Svatý, oddělte mi Barnabáše a Saula k dílu, ke kterému jsem povolal a tak dále. Jo, tohle potřebuješ ve svým vlastním životě často slyšet hlas Ducha Svatého, když přichází nějaký další období tvýho života, potřebuješ vědět někde hluboko ve svém srdci, jak se máš rozhodnout, jo? Kudy se vydat. A úplně stejně důležitě to potřebuje církev, protože je to jeden z důvodů toho, že církev není tak efektivní, jak by měla být. Protože často vyučuje, mluví o Duchu Svatém, ale ve zkušenosti ho nezná jako toho, kdo ji vede. Jo? A stejně tak jako my jako v osobním životě musíme znát Ducha Svatého jako toho, kdo nás vede, toho, kdo nás plní pokojem, toho, kdo nám pomáhá učinit rozhodnutí tak, že nás naplňuje pokojem, když jdeme tou správnou cestou. Amen. My víme, že když apoštol Pavel při druhé cestě chtěl pokračovat v určitým díle v Malé Asii, tam se měl, Duch Svatý jim to nedovolil, Duch Svatý jim zabránil. Jo, to by je zase určitá stopka, určitý nepokoj, pokud se vydáme s špatným směrem. Duch Svatý bude působit ve tvým nitru, přestože tvoje mysl možná bude říkat, to je fakt dobrý nápad. Jo? Duch Svatý ti řekne, stůj. Jo? A nebudeš se v tom cítit dobře. A to je často to vedení Ducha Svatého, ten pokoj Kristův, který rozhoduje v našich srdcích. Já se ještě podívám na pár míst v epištolách, v listech apoštolů, který mluví o Duchu Svatém. Některý z nich už jsme tady probírali, když jsme probírali vůbec tu osobu a osobnost Ducha Svatého, to proč Duch Svatý přišel. Takže pojďme probrat jenom velmi rychle některé místa v epištolách, pojďme do Římanům 5.5, tedy tenhle oddíl jsem tady určitě v rámci tohoto vyučování o Duchu Svatém říkal. Tohle je celá zásadní verš. Napsáno, a naděje nezahambuje, neboť v našich srdcích je rozlita Boží láska skrze Ducha Svatého, který nám byl dán.
Jo. To už možná měsíc, dva naspátek, jo. Už jsem to tady jednou probíral. Víceméně ten důvod, proč Duch Svatý přišel. A znovu opakuji, my jsme vycházeli z toho citací toho starozákonního zaslíbení, nebo toho starozákonního proroctví. A tam je napsáno, že dám vám srdce nové a do vašeho nitra já vložím nejdřív nového ducha, a potom říká, do vašeho nitra já vložím svého ducha. Jo? Takže já jsem říkal, že jsou tady dvě zaslíbení, co se týče nového zákona. Duch, náš nový duch, obnovený duch, Bible říká, že tady je nové stvoření, vše, co je staré, pominulo. To jsem nový já, nové já, které se narodilo, když jsem přijmul Krista. Staré pominulo, hled, všechno bylo učiněno nové. Jo? Akorát tělo jsem zdědil po tom starým, ale je tady nový člověk, nové stvoření, že to je základ nového zákona. A potom pán ještě říká jednu věc, a říká, já do nich vložím svého ducha a učiním, aby se řídili mými nařízeními a poslouchali moje řády. Já jsem říkal, že tohle je převratné zaslíbení, protože oni ve starém zákoně žili pod zákonem, snažili se, měli ten zákon tady venku a snažili se podle toho zákona nějakým způsobem fungovat. Jo? Ale Bůh slíbil, on říká, já udělám něco jiného. Já ten zákon, který mají tady venku na těch kamenných deskách, já je napíšu na desky jejich srdce tím, že já jim dám svého ducha. Jo? Protože on říká, ne, že oni to učiní, já to udělám. Oni toho nejsou schopni, ale já učiním, aby se řídili mými nařízeními, poslouchali moje řády. Že jo, znáte Římanům 7, že jo, činím to, co nechci a co chci, tak to nečiním a tak dále. Tam jsme si ukazovali, že náš znovuzrozený duch chce činit dobro, ale naše tělo furt ne. Jo? A proto nám byl dán Duch Svatý, aby jsme byli schopni jednat v souladu se zákonem, bez toho, aby jsme byli zákonníky a snažili se mermomocí nějak dodržovat zákon. Jo, jak je to možné? Bible říká, že do našich srdcí je rozlita Boží láska skrze Ducha Svatého. To je celý to kouzlo, celý ta podstata problému, protože v Římanům 3:8 až 10 se říká, plností zákona je tedy láska. Písmo na jiném místě říká, když budeš milovat svého bližního, tak ho neokradeš, nezabiješ, je to tak? Jedna věc, pokud je Boží láska rozlita do naší srdci, Bible říká, že láska je plností zákona, láska je naplněním zákona. Boží slovo jasně říká, že nás takhle svět pozná, podle čeho pozná svět církev, kvůli zázrakům? Ne? Kvůli mluvení v jazycích nebo kvůli čemu? Bible říká kvůli té lásce, kterou máte jedni k druhým. Protože Bible říká, že to je láska, kterou opravdu nezná svět. Je to láska agape, je to láska Boží, není to láska tohoto světa. Je to něco úplně jiné kvality. Je to láska, která obětuje sama sebe. Je to láska ve své podstatě. Není to vypočítává láska něco za něco a tak dále, co mi to může dát a tak dále. Je to prostě podstata lásky, která byla vylita do tvýho srdce a která bude bezpodmínečně milovat. Která neočekává ten návrat. Jo? Když máte kázání nahoře, tam se mluví o Boží lásce. Bylo řečeno otcům to a to. Ale já vám říkám to a to. On říká, tady přichází úplně jiný level v Boží lásce. Jo? A protože máš Boží lásku, ty můžeš dodržovat zákon bez toho, aby se zmermoucí o to snažil. Pokud tě povede Boží láska, vždycky tě povede v souladu s tím, co říká Bůh. Víte, pán Ježíš chodil po tomto světě, my víme, že on byl člověkem, který naplnil zákon, ale rozhodně to nedělal tak, že se naučil všech 613 přikázání starozákonních, každý den si je opakoval a dával si bacha, aby někdy neporušil. Jo? Protože Duch Svatý byl v něm, amen. Boží láska byla v něm a ta ho vedla. Jo? Úplně stejný. Bible říká, že tohle je vítězství, tohle je vlastně podstata novozákonního života. Jo? Bible říká, že ti, kdo jsou vedení duchem, nejsou pod zákonem. Je to tak? To znamená, pokud si veden duchem, nejsi pod zákonem. Protože duch se tě povede v souladu s zákonem, jako ty nemusíš se o to starat. Jo? To je novozákonní život. Jo? To je ten velký rozdíl. To spousta křesťanů vůbec nechápe. Jo? A je to kvůli tomu, že Duch Svatý přišel do tvého života. Přinesl moc, ale on hlavně přinesl lásku, protože Bůh je láska. On ji tam přinesl a on ji tam rozlil. A pokud ty ho necháš působit a dovolíš mu, aby on mohl proudit do tvé duše ze tvýho ducha,
tak tě zaplaví Boží láska. Jo? Možná nebudeš to cítit vždycky, ale možná budeš, někdy přijdeš k člověku, který možná ti bude protivný, nebo někdy budeš chtít někomu kázat evangelium a najednou tě zaplaví Boží láska. Už se vám to stalo? Prostě najednou prostě ne ty, ale jako něco z Boha samotného. Se tě ujímá, ty pocítíš, všimni si, že to není tvoje láska, to je Boží láska. Boží láska, všimni si, je rozlita Boží láska. Tam není napsané, že to je nějaká láska Petra Jaroše. Že to je nějaký emocionální stav momentální. Protože mám zrovna, jsem tak trochu na měko, tak všechny miluju. Jo? Takhle to vůbec není, to se mnou nemá nic společného. Jo? Já jsem takový sarkastický člověk, přicházející až do cynismu někdy, jo? A jo, já jako nejsem úplně jako takový, jo, já vás všechny miluju lidi, jo? Já dokážu lidi pěkně potrápit, jo? A takže, ale já vím jednu věc, že to stejně není moje láska, kterou Pán po mně požaduje, jo? Spousta lidí říká, musím mít lásku jedním druhým, hele, tak já se tě fakt budu, Boženko, snažit mít rád, jo, budu to trénovat, jo. To tak není, jo. Tady jsem, že láska je naplněním zákona, to není nějaká lidská prostě láska, to je Boží zachraňující láska. Boží láska to není žádné, jo. Boží láska to je prostě láska, která strhne toho člověka před projíždějícím autem. Rozumíte? To je láska v činu, jo, to je Boží láska, Bůh miloval a tak poslal. Amen. No, to taky. Ale každopádně je to něco, co přivádí co je to, že to nutí něco udělat. Jo, Bůh nemiloval svět a nestál nad ním a neříkal, to je hrozný s tím světem, mám ho tak rád, jde do zahynutí, tak ho miluju. Jo, Boha to vedlo k tomu, že dal to nejcennější. Amen, že dal svýho syna. A stejně tak Boží láska tě vždycky pohne k tomu, aby si něco udělal. Jo? Ona tě povede do skutku, ona tě povede do činnosti. Jo? A takže tohle musíme vědět. Tady je tohle nám přináší Pavel v listě Římanům, že si máme být vědomi, že Boží láska je rozlita do našich srdcí. Jo? Bez Ducha Svatého nemůžeš žít v naplnění zákona ve skutečnosti. Jo? Bez Ducha Svatého jsi odsouzen být pod zákonem nebo odpadnout, jo? A takže, že my víme, že ty dvě, ať už v Galackým se to opakuje, nebo Ježíš sám to říká, že ty dvě největší přikázání jsou, budeš milovat Hospodina svého Boha celým svým srdcem, celou svou cílou, celou svou myslí a budeš milovat svého blížního jako sám sebe. Ježíš říká, v tom je celý zákon i proroci. On říká, v těchto dvou přikázáních, pokud dokážeš naplnit tyhle ty přikázání, všechny ostatní můžeš dát bokem. Protože v těchto těch dvou je celý zákon i proroci. On říká, pokud budeš milovat Boha a pokud budeš milovat blížního, k tomu potřebuješ, ale tomu nestačí tvoje láska, ta ti musí být dodána z nebes. Jo? Ve skutečnosti ta Boží láska, to je manifestace Ducha Svatého skrze tebe. Vlastně s tebou nemáš tolik co společného. Jo? A když někdo řekne, když je křesťan plný lásky, tak je plný Boží lásky, ne své. Víš to? No to s ním nemá nic společného. Jo? Ten člověk jinak může být úplný chladný čumák, jako sám v sobě. Ale když přijde Boží láska, tak prostě se vztáhne k celému světu. Amen? Takže to je to tajemství, jako když budeš žít ve vztahu s Duchem Svatým, on tě začne naplňovat tohleto Boží lásku a slitování s tímhletím světem, přestože možná nejsi vůbec lítostivý typ. Víš to? Takhle se si to funguje. Takže chodit duchem znamená chodit láskou. Duchem choďte, choďte láskou, choďte, ale dovolte Duchu Svatému, aby on vyrozlíval. Protože ono je fajn, že ono je rozlita v našich srdcích. Ale ona potřebuje se vylívat do tvé duše a do tvýho života. Víte, dokud je Duch Svatý jenom v našem srdci, on je tou studnou, tím pramenem, ale on se chce stát řekou vyvěrající. Amen? Ale tomu musíš ty dovolit. Víte, já jsem vám tady jednou měl to kázání o Izákovi, jak přišel do Pelištejské země a jak sklidil stonásobně, pamatujete si, a co udělali Pelištejci, tam napsali, že mu záviděli, a co udělali, aby zastavili jeho úspěch? Zasypali mu studně. Tam napsali, že zaházeli mu studně prachem. A on ztratil přístup k vodě.
jo? To je úplně stejný jako náš křesťanský život. Znamená to, že v té studni tam pod tím prachem nebyla voda? Byla. Ale všimni si, že ten prach způsoboval, že ta voda se nemohla dostat z toho pramene ven. Ona tam byla, ale nikdo to nepoznal, je to tak? Bylo to, jako by tam nebylo. Úplně stejně je to v našem životě. Je v našem vnitru Duch svatý? Amen. Ale Bible říká, že já můžu zasypat tu moji studnu prachem. A nikdo nepozná, že tam je. Bible říká, že to může být jako ta lampa, kterou si schoval pod nádobu. Ta nádoba je obrazem našeho těla. Jo? Bible říká, že kam má přijít ta lampa? Na stojan, na podstavě, aby ozařovala všechny v domě. Protože když ji dáš pod nádobu a pod postel, ve skutečnosti je v té nádobě pod tou nádobou to světlo, ale vidí ho někdo? Ne. Rozumíš? Je tam, jako by tam nebylo. Takhle je to v životě mnoha křesťanů. Tohoto světlo tam je, ale nikdo ho nevidí. Je to tak? Protože je pod nádobou, je zakryto jejich tělesností, je zakryto prostě tím prachem tohohle světa. Jo? Prach je obrazem světa, ta nádoba je obrazem těla. Jo? Takže a tam je napsáno, i Izákovi služebníci šli a znovu kopali studny. Jo? Tohle to je někdy potřeba udělat. Prostě jít a tu studnu znovu vykopat. Co budeš muset udělat? Odstranit ten prach. A ten prach je symbolem tohohle světa. Jo? A takže tohle, takhle to je, protože možná si říká, hele, já necítím lásku, ale ona tam je ve skutečnosti. Možná si zakopal tu studnu, možná si ji zasypal prachem, možná si to celý přikryl nádobou a kvůli tomu to nezáří lidem kolem, ale to neznamená, že ten potenciál v tom srdci není. Pokud je tam Duch svatý, pokud je tam Duch boží, je tam veškerá láska k záchraně celého světa, víš to? Jo? Je tam ta láska, která poslala Ježíše na kříž. Je tam ta láska, která se obětovala za svět. Je tam ta láska boží, která šla na kříž za tebe a za mě. Stejný druh lásky, která neočekávala nic zpět. Která se obětovala jednostranně. Aniž by pro ní člověk cokoliv dobrýho udělal. Rozumíte? Ta je přímo ve tvým srdci. A pokud dovolíš tomu, aby Duch svatý mohl jednat ve tvém životě, on naplní celý tvůj život tohletou láskou. A, takže máme hodně hodin, že? No, a to by ne, ale mě taky ne, ale tak. Dobrý. Protože dneska máme večeři páně, já dneska tady moc jsem toho dneska neřek, jo, ale já dneska tady přestanu, přijďte příště, já se posunu zase o verš dál, jo, a možná. My se potřebujeme podívat na pár věcí, podíváme se do Římanů do 7. a 8. kapitoly ještě jednou. 7. a 8. kapitola Římanům je naprosto extrémně důležitá, popisují vlastně křesťana. I ten prohrávající v té sedmé, ten, který chce činit dobro a nečiní, jo? Někde vevnitř chce, ale ten v osmé, ten je napsáno, že zákon ducha života mě vysvobodil od zákona hříchu. Apoštol Pavel říká, i když jsem spasen, pořád je tady zákon, který působí v mých údech, protože já mám tohleto tělo, jo? A je možno překonat ten zákon zákonem ducha života, který mě vysvobozuje od zákona hříchu a smrti, který působí v mých údech, jo? Je to jediná cesta k vítěznému křesťanskému životu. Křesťané tolikrát se snaží, jak nežít v hříchu, jak do něho neupadat. Tolikrát, už jsem to 100krát, 106krát vyznal, jo? Kéž to někdy. A já to nechci dělat, a přesto to dělám. A co chci činit, to nečiním, a co nechci, to činím. Že jo? Jakoby někdy to četl někdo, jak to ví, jo? Jak to ví o tom životě, tyhle věci. A protože s tímhle bojuje každý. Každý znovu zrozený člověk bojuje s tím, že jeho duch prostě touží činit boží věci. Je to tak? Někde vevnitř. Ty radostně souhlasíš s tím, co říká Bůh. Říkáš si, kéž bych tak to mohl všecko nějak následovat. Ale pak zjistíš, že tě tvoje tělo zradí prostě. Že ty si říkáš, já už nebudu takhle mluvit, ale naopak budu žehnat a budu lidem říkat o pánu. A pak no, co jsem to zase řekl, jo? A, že jo? Ale tady je jediná cesta z toho ven.
A to je zákon ducha života, který mě vysvobozuje z zákona hříchu a smrti. Protože ve zkušenosti ty nedokáže porazit svoje tělo sám. To nejde. To nejde. Jo, jestli si myslíš, že to dokážeš, tak můžeš přijít semka, rozovázat si boty a zkusit se zvednout za vlastní tkaničky. Už jste to někdy zkoušeli? Vy se chytnete za tkaničky od voda, zkoušíte se zvednout? Podařilo se ti to? Tak to... Když jsem seděl. Tak to jo, to je zvednout. Ale jinak to nedokážeš, stejně tak nikdy tělo neporazíš tělo. Neporazíš tělo ani svou vlastní vůli, ani tím, že budeš rozvíjet svou vůli. Jo? Je tady jenom zákon ducha života, chození duchem. Když se dostaneme do Galackým, tak tam uvidíme, že to je jenom duch svatý. Jo? Duchem choďte a žádosti těla nevykoná. Ale úplně jednoduchý, easy. Jo? Easy. Chápete to? Jednoduchý. Duchem choďte, žádosti ale nevykonáte. Jo? A potom říká, prostě tam říká ty věci a začíná, říká to ovoce ducha, skutky těla. První ovoce ducha, kdo zná? Láska. No tak, rozumíte tomu? Ale první je láska. Jo? Tohle je to ovoce ducha, který dokáže překonávat ty skutky těla, jako jediný. Jo? Ale to už je na další povídání, ale pokud si přivlastníš tyhle ty věci, přijmeš je a jenom uvítáš Ducha Svatého ve vlastním životě, uděláš ho tím, kdo vede tvůj život a požádáš ho, aby oslavil Ježíše ve tvém životě, ať Pán Ježíš Kristus je zjevný mně, na mně, ve mně a skrze mě. Netouží po ničem jiným. Vám říkám, Duch Svatý netouží po ničem jiným. Boží slovo říká, ten duch, který se ve vás usídlil, dychtí až k žárlivosti v Jakubovi. Jo? Duch Svatý úplně je dychtí ve tvém životě, úplně žárlí na ty věci světa, který si taháš do života. On říká, já mám tolik víc. Amen. Rozumíte? On netěká na nic jiného. Když mu řekne, pojďme na to, Duchu Svatý, jo? Já chci být nástrojem, já chci oslavit Ježíše, chci zažít Boží pokoj, Boží radost. On nečeká vůbec, jako to je, po čem on touží, jako tisíckrát víc, než ty si dokážeš představit. Amen. Amen. Takže pojďme se pomodlit za kázání, ještě budeme večeři Páni. Páni, je to v tomátku.